Dnes se budeme zabývat písemným sčítáním do devíti. Co to je? Jste všichni zvyklí psát příklady 3 a 5. Rovná se 8, takhle vedle sebe. Asi jste ale už viděli někoho, kdo příklad 3 a 5 napsal takhle pod sebe. Dával si pozor, aby to napsal pěkně do sloupečku. Jak to potom počítal? No počítal. Ze spoda nahoru, pro jistotu si necháme tady šipku, která nám to bude připomínat, a říkal buď A nebo plus. Tak to jdeme zkusit. 5 plus 3 rovná se 8 a i ten výsledek, součet, pěkně zapsal do sloupečku. Zkusíme to ještě na jednom příkladu. 2 plus 7 dám si šipku a jdu počítat. 7 plus 2 rovná se 9. Pojďme si to ještě více procvičit do Matýskovy matematiky. Podíváme se do Matýskovy matematiky na stránku, která je nahoře označena devítkou v závorce čtverec na cvičení druhé. Přečteme si zadání. Počítej a piš. Budeme počítat příklady na jednoduché písemné sčítání. U všech příkladů najdeme šipku, která nám připomíná, jakým směrem máme počítat. Ještě si připomeneme, co u toho budeme říkat. Budeme říkat A nebo plus. Jdeme počítat. 0 a 3 rovná se 3. 7 a 0 rovná se 7. 3 a 5 rovná se 8. Můžu tedy říkat i plus. 4 plus 5 rovná se 9. 3 plus 6 rovná se 9. 1 plus 8 rovná se 9. Zbylé příklady si můžeš v matýskově matematice dopočítat sám. No a k čemu ti to všechno vlastně bude? No, proč bychom měli kvůli příkladu 6 plus 3 rovná se 9 to zapisovat pod sebe? To zvládnete v hlavě a stačí vám k tomu to napsat vedle sebe. Ale koho to počítání trošku zajímá, tak ho určitě lákají příklady jako 34 a 12 nebo dokonce 268 plus 511. Když vám Tohle to ukážu, jak říkal, tak tohle to nevypočítám. Ale já vám říkám, že i tohle vypočítáte. Stačí, když si to číslo 34 a 12 další napíšete pod sebe, anebo 268 plus 511 si také napíšete pod sebe a vypočítáte to. Napište si šipku a jdeme počítat. První sloupeček 2 a 4 rovná se 6, pěkně to dáme do sloupečku. 1 a 3 rovná se 4, zase pěkně do sloupečku. 46. Ještě větší příklad. Zase si připomeneme šipkou. 1 a 8 rovná se 9. Zase pěkně do sloupečku, 1 a šest rovná se 7, taky pěkně do sloupečku, 5 a 2 rovná se 7. No, vidíte, takhle těžké příklady a dokážete je vypočítat. Ale pozor, dokážete vypočítat jen takové příklady, kdy vám ten sloupeček bude dávat nejvíc devítku. Kdyby vám Náhodou vyšlo číslo větší jak 9, tak to budeme na to muset znát ještě něco navíc. A to tady teďka vysvětlovat nebudeme. Ale koho ta matematika zajímá, tak se může podívat do nějakého dalšího videa o písemném sčítání a tam se to určitě dozví.